Tak my jsme samozřejmě zklamaný z toho, jak to dopadlo, protože samozřejmě, když to vezmu od začátku, tak my jsme do toho utkání nestoupili dobře. Měli jsme tam 3 oslabení, což samozřejmě soupeři velo křída vytěžili z toho branku, ale myslím, že postupem času jsme neodehráli ty věci špatně, ale bohužel v těch fázích, kdy to bylo 1-1, jsme tam měli příležitosti. Samozřejmě neříkám, že soupeř neměl, jo, ale jsme tam měli příležitosti, aby jsme tu branku dali, ale bohužel to nehodíme na tu bránu ve chvíli, když ta příležitost tam je a ještě chceme to nějakým způsobem šperkovat ve chvíli, kdy vlastně to tam vůbec nepatří, jo, takže, ale to už prostě v těch hráčích, no, ale takový ten větší hlad potom po té brance. A pak samozřejmě super byl v tom našem, zaprvé v tom přechodu do toho protiútoku a v tom našem obraném pásmu byl nepříjemný, nebezpečný. Měli, vytvořili si tam ty příležitosti, no, a jednu vytěžili, no, takže to potom ten gol, tý prázdný, to už je potom loterie samozřejmě, ale musím pogratulovat soupeři k vítězství a my se musíme poučit z těch, které jsme tady udělali dneska, protože i v tom průběhu, přestože jsme hráli dobře, tak tam byla spousta nedůsledností, kdy vlastně po našich individuálních chybách se super dostal do těch šancí nebo do těch akcí, které tam ohrožovaly naší bránu a to je škoda ulehčovat soupeři práci nebo tu hru. Takže, ale jinak globálně, když to vezmu, nebylo to špatné utkání ze špatným koncem pro nás. Myslím, že jsme viděli kvalitní utkání na tuhletu ligu a my jsme do toho utkání vstoupili dobře, měli jsme šance. Myslím si, že tam jsme v první třetině měli vytěžit z toho víc než jenom jeden gól. Tím, že jsme ty góly nedali, tak se jí hlava ve druhé třetině jejich gólem dostala do hry, tak měla šance. I když si myslím, že my jsme měli víc šancí, víc času jsme strávili v pásmu, ale bohužel hodně zase po rohách. Ve třetí třetině mám vlastně šťastný gól, teda, nebo hezký gól, ale 3 minuty před koncem už je to opravdu loterie a díky bohu jsme ten gól dali my.